Dobrý den, milí televizní diváci. Přiblížil se čas na pozvánku Kam za kulturou o vánočních svátcích v Tachově a okolí. V úvodu bych vás ráda pozvala na tradiční vánoční koncert Dechového orchestru mladých, který se uskuteční v sobotu 21. prosince od 17 hodin ve společenském sále Mže. Betlémské světlo budou na náměstí rozdávat junáci v neděli 22. prosince od 9 do 12 hodin. Pro ty, kdož nebudou mít svoji svíčku, budou připravené provizorní lucerničky s čajovou svíčkou. A nyní tady máme upozornění týkající se vánočních koncertů Bílé Lucie, které se konají v neděli 22. prosince v jízdárně ve Svědcích. Na oba koncerty bude zajištěna autobusová doprava, kterou doporučujeme využít. Autobusy budou odjíždět z Tachovského autobusového nádraží, a to v následujících časech. Na koncert od 14 hodin ve 13 hodin, 13.15 a 13.30 hodin. Na koncert od 17 hodin v 16.15 a v 16.30. Zajištěna bude samozřejmě i doprava zpět do Tachova, a to vždy bezprostředně po skončení koncertu. Dnes ještě jednou připomenu dětem, že na Štědrý den je pro ně připraveno již tradiční vánoční promítání v sále na náměstí, kde je omezená kapacita. Proto doporučujeme zajít do informačního centra na náměstí a tam si včas koupit vstupenky. Letos se můžete vypravit na animovanou pohádku Lví král, která začíná ve 13 hodin. Po skončení ještě nesmí chybět česká pohádka pro nejmenší diváky. Příběh velkého dobrodružství Čtyřlístku se bude promítat od 3 hodin odpoledne. Pak mohou děti pospíchat domů na štědrovečerní večeři a na dílku. V tachovském kostele svaté Máří Magdaleny a svaté Alžběty se ve středu 25. prosince opět po roce uskuteční živý betlém. Sváteční odpoledne se budete moci užít společně s vánočními muzikanty a s betlémskými postavami. Začátek je v 15 hodin. V hlavním tachovském kostele na nebevzetí Panny Marie se ve čtvrtek 26. prosince koná vánoční koncert. Vystoupí tachovský chrámový sbor a hosté, začátek je v 17 hodin. Sváteční představení divadelního spolku Komedianti z Tachova je připraveno na neděli 29. prosince v kině Mže. Tentokrát uvedou hru Václava Klimenta Klitspery Hadrián z Římsů. Začátek představení je v 19 hodin. Ptáci v zimě nespí. O tom, že toto tvrzení má pravdu, se můžete přesvědčit 31. prosince v Muzeu Českého lesa při dopolední procházce městem Tachovem, spojenou s pozorováním zimujících ptáků a pátráním po vzácnějších návštěvnících. Za příznivého počasí bude proveden odchyt ptáků do sítí a jejich následná prezentace. Pro návštěvníky bude připraveno malé občerstvení v klášterní zahradě a naučné hry pro děti. Cílem je setkání milovníků přírody před koncem roku a zhodnocení ornitologických úspěchů za rok uplynulý. Vodácký oddíl Tachov připravuje na úterý 31. prosince tradiční silvestrovský běh. Sraz na loděnici u minerálky bude v 9:30. Samotný běh odstartuje v 10 hodin. Připraveny budou kategorie dětí, žen a mužů. Ve středu 1. ledna přivítáme nový rok s tachovským dětským sborem a jak jinak než zpěvem. Na náměstí v 15 hodin a samozřejmě nebude chybět svařáček a jiné teplé tekutiny. Do tachovského kostela svaté Máří Magdaleny a svaté Alžběty můžete ve středu 1. ledna zajít na novoroční chvilku s vánoční varhaní hudbou. Na varhany zahraje Jana Vokatá, začátek je v 17 hodin. A nyní co pro vás chystáme v roce 2020. 19. ledna to bude představení Sexem ke štěstí s Vladimírem Kratinou a Martinou Hudečkou a dalšími. 26. ledna divadelní představení pro naše nejmenší diváky. Velká dobrodružství malého Brouka, pohádka o střevlíku Pepíkovi. 13. února country koncert skupiny Poutníci. 16. února zábavný pořad s Janou Pavlovou a jejím hostem s názvem Jak běže do kopce. 29. února ples Českého svazu zahrádkářů a městského kulturního střediska. 8. března popelka na Cibulce s popelkou Evou Hruškovou a princem Jiřím Štědroněm. Na všechny tyto akce jsou stále v předprodeji vstupenky v informačním centru na náměstí. A to je pro dnešní vysílání všechno.
Dovolte mi, abych vám jménem Městského kulturního střediska poděkovala za vaši dosavadní náklonnost. Přeji vám krásné Vánoce, prožité v klidu a pohodě, do nového roku hodně štěstí, zdraví, lásky a pohody a těším se s vámi někdy brzy. Na shledanou.